Nic. Absolutní nic. A pak v jednom okamžiku se najednou něco stalo. Větší než cokoliv jiného, co kdy lidstvo vidělo. Stvořilo to vesmír, planety, další úplně random věci. Ale to hlavní, co to udělalo. Stvořilo to atom, z kterého se stvořila molekula, z kterého se stvořil první prášek, z kterého se stvořil první plyn, z plynu se stal kámen, kámen doplat na planetu, ta planeta se točila okolo slunce, to slunce bylo v nějaký random galaxii, která ještě trubu, co to vůbec byla galaxie, z toho se stala mléčná dráha, z toho se stala naše skupina, z toho se stal ten vesmír a hluboko v tom vesmíru, na tom jednom zastratým kamenu je nějaký random město, který se jmenuje Třebíč. Dobře, menší oprava, vás slyšel jsem, že to tak prý není, v naší třídě jsou křesťani, takže nemůžu spoilerovat, tak existuje realita, ale ve skutečnosti to je vlastně tak, že přiletěl jeden obrovský mezidimenzionální bezďák, který si mezi 7 dnama vytvořil nějakou random planetu, na ní dal vodu, že ta voda bude nepitná, protože to je hajzl, nějaký anděl spadl, stal se z něj satan, který ho mám rád, teda co, no a jo, kámen a z kamene voda a voda na bedrock a bedrock Třebíč, jo. Rozloha je 52 km čtvereční. Počet obyvatel je 35 tisíc. To je docela málo, kámo. Toto je vlajka Třebíče. Je to vlajka červeno-bílá s třema černými štíty, které jsou v poměru 2:3:2. A šířky listu jsou 2:3. Nevím, čím ti to bude, a teď už to víš, a je to tvoje informace. To bude určitě nějakým kvízu nebo v něčem, to si pamatuj, já to budu vždycky říkat, jako, abys to jako dal. Tak tomuhle jako nemám co dodat, jako. No, Třebíč bylo jeden z největších měst jako Česka, a dodneska je pořád. A vlastně město souvisí s založením benediktovského kláštera, nemá to co dělat s Bendym. A který byl nad řekou Jihlavou roku 1101, to už nějaká chvíle jako bude. A dneska tam stojí nějaký třebíčský zámek, což hodně lidí zajímá. No a první jako písemná zmínka o Třebíči byla od opata Martina, která pochází z roku 1277. Dál tady máme nějaké třebíčské památky. Samozřejmě tady Bazilika svatého Prokopa. Zámecký areál a benediktovský klášter. Ty jsou asi tři z největších, které tam jsou, ale jeden z těch hodně podstatných bude pravděpodobně židovská čtvrť a židovský hřbitov, který jsou známý skoro po celé České republice kvůli tomu, že tam je prostě to hezký a mají tam prostě červený střechy. Hej, tati, už můžu prosím přestat dělat ten referát. Už jsem tady 14,5 hodiny, prosím. Okej, jdu zpátky k mému počítači. Je čas jít natočit můj referát na mém skvělém setupu z roku 2000. 3, 2, 1, go! Hej borci, sorry, to byl špatný klip, to byla Ondrova holka, já se omlouvám, ale mezi tím, co vám říkám tuto zprávu, tak se aktuálně magicky helikoptérou přenesu do místa zvané Třebíč. Uvidíme se tam. Teď jsem v Třebíči. Za mnou je Třebíčská ulice, židovská čtvrť. Je to tu velmi krásné. Když už jsem byl v té Třebíči, tak jsem se rozhodl, že se podívám po nějakých místních školách, protože mi to přišlo jako něco důležitého, co v té prezentaci mohlo být.
A přišel jsem na to, že je pouze jediná vysoká škola a jediná střední škola v Třebíči. A ta škola se jmenuje Západomoravská vysoká škola Třebíč OPS závorka SMŠVE Třebíč. Je to soukromá škola, co vás hodně zajímá a bude to určitě na kvízu, jakože, takže díky bohem. I borci, kámo, mezi tím, co teď dělám ten referát, tak jsem malem skolil, tak jsem skolil Enter Draga, borci, čumte na to. Tak když už jsem byl v té Třebíči, tak jsem se rozhodl, že se podívám po místních celebritách a osobnostech. S tím, že si pamatuju, že bych tady pár jako bejt mělo, no to jsem začal přemýšlet a vzpomněl jsem se na to, že v tom, že toto je rodné město youtubera jménem Fety Pillow. Fety Pillow je youtuber a online influencer, který je známý CSGO a taky jako je hodně vtipný a také je to vyučený kuchař. Teď vám pustím klip. Dámy a pánové, brambora. Takže vemeš trošku granka na dochucení. Stačí troška, jenom aby to mělo ten košt. Vemeš cukr na dochucení. Pořád se držíme toho, že to je dietní. Trošku koření. Teď to pod tím trošku ožavíš, ať to chytne ten nátěr. To chytá tu dobrou chuť. Tak. První ingrediencí, která je potřeba, je vyčistit tady ty penisy. Další online influencer, který se zde nachází, je Herdin, který je taky jeden z těch online influencerů a musím říct, že jeho content je taky jako docela dobrý, je vtipný, natáčí hry a dám sem samozřejmě další klip a nějaký obrázky. Díl byl jednou princ, který se jmenoval Cripple 12353 a ten šel na výpravu do jednoho království u Herdina. Přišel k samotnému králi a pravil Fidre a byl z toho království vypovězen. Prince proto sebral a plný lítosti odešel do království Jirákovců, kde přišel za králem Petrem a pravil: Idem sem, u Herdin som dostal ban v čatě. Král Petr se nad tím zamyslel a pokračoval dále v popíjení hektolitrů vína. Jako další člověk, kterého jsem sebral tento list, je Karel Holubec, který se narodil 30. ledna 1906. Byl to lékař, což ho už teď odlišuje od jiných. Byl také jako chirurg v Třebíčské nemocnici a zúčastnil se občanské války ve Španělsku. Nevíte si, jak jsem dostal? Nevím to. Ale důvod, proč jsem se ho vybral, je ten, že jediný obrázek na celém internetu je kámen, který je právě jeho obličej. A to je přijde k sakru vtipný. Musím říct, nějakým způsobem se mi povedlo dostat do toho počítače víc tabů jak Hanka. To je možná i míň. A to tady sedím, kámo, už tak 14 547 hodin. Ve 10 večer, když se měli rodiče vrátit v 8. Jako, jak? How? Jak můžeš mít tolik tabů? Prosím, vysvětli mi to, Hanko, vysvětli mi to. Motujete si na to město, který leží na kameni, který leží na planetě, který obíhá slunce, který je uprostřed galaxie, která je ve mléčný dráze, klaster, něco takového, který je v našem vesmíru, který se složil z klastru, z galaxie, ze slunce, z planety, z kamene, z molekuly, z atomu. Tak co kdyby jsem řekl, že je to fake. Je to fake. Stejně tak i ten bezdělák, který se spojil s Bořkem stavitelem, bla, nějak to tam 7 dnů tam stavil, nějaký domečky, nebo co to tam mlel. Já nevím, nejsem Egypťan, nebo čo, tak co to je za kulturu. Vím jenom, že nějakého cápka ukřižovali a potom ho vetnuli ven. No hele, jakože toto je konec mýho úžasného referátu, doufám, že jste si ho užili, víc osobností se najít nemohl, byl tam nějaký cápek, co je kámen, máte tam dva influencery, dva z nich žijou, jeden podle mě cápek je docela dead, když jsem řekl 1907 nebo kdy. No, takže jakože s bohem, bloopers nemám, protože na to jsem moc chudej, s bohem. Tati, už mám hotový referát, už mě pustí ze sklepení. Prosím. Tati! Ah!